Strana 4, cvičení 2, přečteme si zadání. Popište body tak, aby byl zápis správný. Prohlížím si úvodní úlohu. Zápis zní, bod Z leží na polopřímce XY. Vidím zde bod Z a body další dva mám pojmenovat. Tak, aby to bylo platné. takže polopřímka X y musí směřovat tímto směrem doprava, aby bod z ležel na té polopřímce. To znamená, že tento bod X, ten počáteční bod polopřímky musí být tento a ten průběžný, který určuje směr, bude tento. Potom je ta polopřímka X, Y a bod Z nám leží na polopřímce XY. Bod Z neleží na polopřímce XY. Tady to vypadá stejně jako předtím, takže my musíme ale tu polopřímku otočit na druhou stranu, aby neprocházela bodem Z. Takže Počáteční bod x bude ležet zde, no a ten průběžný, přes který polopřímka prochází, bude na druhou stranu. A tím pádem otočíme polopřímku na druhou stranu a bod Z již na polopřímce XY neleží. Bod z neleží pozor na úsečce xy. Takže tady mám již vyznačený bod y. Takže zde tento bod pojmenuj x a tím jsem zde získal úsečku xy. No a bod z je úplně mimo té přímé čáry, čili i mimo úsečky, čili neleží na úsečce xy. Podíváme se na řešení. Bezvadný. Zajímavá úloha, která nás prověřila, zda umíme určit zda bod z v našem případě leží nebo neleží na polopřímce nebo na úsečce